Toto je One Woman Show. Je to síce ďalej, ale za to horšou cestou. Verím, že sa vám naše špecialisty páčia. Samozrejme, chystáme sa opäť na hostí, ale predtým sa ešte na chvíľu vrátime do Nepálu. Presnejšie, do nádhernej záhrady hotela Kathmandu Guest House, ktorý sa pre nás stal symbolom začiatkov i koncov našich expedícií. A práve na konci expedície na Lhotse sme si tu s Honzom sadli, aby sme autenticky zbilancovali uplynulé 2 mesiace plné zážitkov. Prajeme vám príjemné počúvanie. One Woman Show ešte stále nie je vo svojom klasickom formáte v aute, pretože pokračujeme našou himalajskou sériou na veľmi takom našom srdcovom mieste v Kathmandu Guest House, pretože už sme opustili Basecamp, kde sme tiež nahrávali tento diel, avšak stala sa tam nejaká chyba a tento diel vlastne neexistuje. Sme plní dojmov z expedície a myslím, že dostatočne unavený. Honzi, ako sa cítíš? Takže primárně se asi budu moc rovnou omluvit, že zase mi nebudete moc rozumět. Trošku hlasovo indisponovaný. No, nejenom hlasově. A cítím se výborně, protože sedíme tady. Cítím se šťastně, že tady sedíme tady. Řešíme stále ještě takové malé drobnosti toho charakteru, že polovina našich zavazadel ještě sedí někde v Peruče uprostřed Himalají a bychom rádi odletěli, ale nemůžeme, protože stále někde sedí. A je to veľmi kúzelné, myslím si, že naozaj stojí za to pustiť si to aj s obrazom opäť raz, pretože okrem toho, že toto miesto je krásne, tak funguje tak klasicky ako hotel. Hej, práve okolo nás prešiel pán s fúrikom, čo niečo stavia. A mimochodom, tu v histórii vlastne začínali všetky veľké expedície. Toto miesto je veľmi úzko spojené s Reinholdom Messnerom a je to pre nás taká srdcovka, že sú síce aj akoby lepší místa v Kathmandu, áno. Kde sa dá ubytovať v Kathmandu, ale pre nás je to Kathmandu Guest House, pretože keď sme šli na Everest, tak to bolo veľmi také ako vlastne kúzelné, že ako som bola teda taká fokusnutá na to, že teda výstup bez kyslíka a podobne a zrazu som dostala izbu, ktorá sa volá Reinhold Messner, pretože tu majú každú izbu venovanú niekomu. A tak som ho označila a teda jeho žena, zrejme, a typujem, že mu spravuje Instagram, jeho žena odpísala Reinhold bless you. Jako, já si nejsem úplně jistý, jestli jsme pověrčiví nebo ne, ale děláme spoustu věcí pro to, abychom pověrčiví zůstali. Asi to do istej miery bude taký možno nejaký rituál. Mně lezou mravenci. Jak jsem tam nastavoval kameru, tak po mně jich hodně zůstalo. Takže inak ja budem veľmi rada, keď sa nám teda podarí tá kamera nechať v tom pôvodnom nastavení zapnutom a naozaj tento podcast aj bude existovať. My sme sa totiž predtým v tom, čo sme predtým natočili, bolo to tak tesne po tom, čo si sa vrátil do Basecampu z nemocnice. A ja som to začínala slovami, že ťa veľmi obdivujem za to, že sa nebojíš hovoriť o neúspechoch, že si ma naučil hovoriť o neúspechoch a dávať tie neúspechy von, pretože je to súčasť celého toho procesu, je to súčasť úspechu, alebo súčasť... Takže dneska budu mluvit hodně, že? Asi. Je to naozaj súčasť každého veľkého projektu, aj nejaké také tie fuck-upy a veci, ktoré sa nepodarili a že si ťa za to veľmi vážim, že o týchto veciach tak otvorene hovoríš, pretože je to úplne normálna vec a deje sa to každému. Deje sa to aj veľa ľuďom v horolezectve,
vedeckom svete a veľmi málo z nich o tom hovorí. My poznáme veľmi veľa príbehov, kedy ľuďom niečo nevyšlo, boli odniekiaľ zachránení, stiahnutí, niečo im nebolo dobré, nejak ich pokašľala agentúra a tí ľudia o tom nehovoria. Nikdy by sme si nedovolili hovoriť za nich, pretože je to ich voľba samozrejme, ale zároveň vždy si vravím, prečo o tom tí ľudia nehovoria? Prečo o tom nehovoria podľa teba? Víš co, já si myslím, že je strašně málo lidí si uvědomuje, že těch neúspěchů je ve většině případů více než těch úspěchů. A že se toho... Jako my máme nějaký vnitřní blok se vlastně jako to sdílet, nebo respektive každý chce sdílet svůj neúspěch, nebo každý potřebuje prostě politovat, nebo nějakým způsobem to prostě rozebrat. Ale nechápu, proč máme mít jako strach, proč to jakože rozebrat, jakože ty to máš mají pokousové nohy. Hej, aha, jsem poštípaná. Ty brďo. Už teraz jsem si toho všimla, no. Wow. Pardon, takže jakože já si myslím, že je mnohem podstatnější o těch neúspěších mluvit, protože potom teprve můžou přicházet ty úspěchy. Ty úspěchy nejsou tvořeny s tím, že jsi prostě pořád úspěšná, ale je to tím, že prostě pořád zkoušíš a pořád někdy nějaký ten neúspěch probíhá a prostě, že najednou z toho se to může složit. Ďalšie veci tak, to vlastne akoby definuje, čo je to úspech a čo neúspech. Veď to si definujeme my sami pre seba. To je pravda. To, že človek ochorie, predsa neznamená, že je to neúspech. No, jako je, no, prostě jako souhlasím. Alebo čokoľvek iné, akože aj to, že niekto nevylezie na nejakú horu, nemusí nutne znamenať, že je to neúspech. Já s tím souhlasím, jako prostě pravidla úspěchu bychom měli možná spíše redefinovat na pravidla neúspěchu, jakože. Že si myslím, že vlastně to, že furt člověk dokáže pokaždé vstát, to není jako vzpomeň si na Rockyho prostě, není to o tom, kolikrát spadneš, ale prostě kolikrát dokážeš vstát. Čo považuješ za najväčší úspech tejto expedície, tvoj vlastný osobný úspech? Že sedím tady. Jakože já jsem strašně šťastný, že to vlastně dopadlo, jak to dopadlo. A my máme ještě potom takové speciální příběh tady k tomu vlastně celém tomu příběhu, který samozřejmě jednoho neprozradíme, ale já jsem strašně rád, že vlastně, že zase opět jednoho dne to můžeme vůbec rozebírat, takže to považuji za ten úspěch. Pro mě osobně to bylo jako, že asi to asi nejpodstatnější na tom celém. Určitě. Jako pro mě to je víceméně je to spojené i s tímto místem, je to spojené se vším a prostě i kvůli tomu celému to pro mě dávalo smysl. Pro mě neměl, jako nechci říct, že neměl smysl pro mě ten vrchol. Samozřejmě, že kdybychom tam stáli oba dva, byl bych rád. Ne jako samozřejmě, ale pro mě bylo prostě podstatné. Teraz vám neprezradíme viac. To bylo pro mě, to bylo pro mě to bylo cíl téhle expedice. Takže než buď to odtiaľto vystrihneme, aby sme neprezrádzali niečo dopredu, čo je dosť možné, alebo len natizujeme, že vlastne v nejakom oktobri sa ľudia dozvedia, o čom hovoríme viacej. Dobře. Dobre, takže to máme takto natizované. Keď sa vrátime k tomu, že si ochorel, čo sa ti vlastne stalo? Hele, já vlastně nevím. Je to jako z mého pohledu, já to vnímám tak, že jestliže jsme před 2 lety, když jsme šli na Everest, v basecampu byli každý prostě zavření v té svoji bublině, abychom nechytili nějaký prostě nějaký vir od někoho jiného a prostě od nějakých návštěv, tak tentokrát jsme to pojali takovým, bych řekl, že... Ty jsi to pojal tak sociálnější. Sociálně, jako určitě ano, jako byl jsem jakoby, ale zároveň já jsem si nemyslím si, že bych si dával méně pozor, jakože vlastně celé Himaláje jsou vždycky o tom, že kryješ si vlastně dýchací cesty. A já si nemyslím, že bych na pikovteřinu polevil,
Jakože myslím si, že jsem byl velmi zodpovědný se vším všudy. Prostě se stalo, prostě někde chytl nějaký vír a najednou jsem v těch vyšších polohách se to rozjelo. No. Takže jakože já nevím, co se stalo. Nevím, jestli to bylo, jakože, jestli to byla nějaká bakterie. Popísať, že aký typ problému si mal? Jo, pardon, to vlastně, no ano, samozřejmě, měl jsem onemocnění nějakého dolních cest dýchacích, v podstatě nějakým způsobem jsem v jeden okamžik začal vykašlávat strašný sajrajt a několikrát se mi stalo, že jsem se málem teda vlastně udusil svými vlastními hleny, v podstatě ve zkratce, když to řeknu blbě, no. A což na dýchání v těch vyšších polohách, když už jenom teda, že není vlastně ten kyslík, jako je docela dost problém, ale zároveň jako já si jako, co se týče aklimatizačních jakože pro procesu, já jsem se cítil fantasticky. To se mi nikdy nestalo, jak se cítil tak dobře, jak jsem se cítil v tomhle kole, ale zároveň prostě mě chytli nějaký zánět. No. Aby som to teda priblížila, my sme vyrazili na druhú rotáciu do C3, kde sme vlastne prespávali a robili sme si tam teda vynášku všetkých vecí. Išli sme naozaj veľmi naťažko. Ano. A ty už teda tú noc, už tam si teda vyrážal chorý už z basecampu s nejakými teda takými ako, musím sa priznať, že nič také som dovtedy nevidela, tie hlieny, ktoré z teba šli, pretože to bolo niečo, boli také tuhé. To boli také akoby kusy niečoho. A v tej trojke to už tá noc bola strašná, pretože ty si vlastne ani na chvíľku si zaspal, ale potom si sa vždy zobudil a išiel z teba strašný kašel, tie hlieny a celé to už nebolo dobré. Takže ako naozaj tam som sa o teba bála v tú noc a hlavne bolo to strašne ťažké, pretože ako som bola unavená, ale zároveň vieš, že ani mne nešlo spať a celé to, ako ten zážitok nebol úplne príjemný, hlavne v tom, že si uvedomíš, že si v nadmorskej výške 7100 a nevieš, že aký vážny je vlastne ten zdravotný stav. No. To jsem nevěděl ani já, prostě jako vlastně jsme se dívali potom, nebo já jsem tam měl, myslím, že saturaci kolem 43, nebo něco takového. Fantastické. Což si někteří zdravotně zdatní lidi, nebo respektive znalí lidi si řeknou, že to není fyziologicky možné, je. Myslím si, že to profesor Liške, ktorému sme pomáhali pri prebehu Alp, by bol veľmi nadšený, keď by počul o tomto tvojom zdravotnom stave. No, já jsem se mu tentokrát neozýval radši ani, to už bych ho asi... Zbytečne ho stresovať, chudáka. Jo. Keď sme zostúpili do dvojky, tak na tom nebolo dobré, akože asi by bolo zvláštne, keby si sa medzi kempom 3 a kempom 2 vyliečil. Aké ťažké bolo pre teba to rozhodnutie, že bude lepšie odletieť z dvojky do nemocnice? Racionálně člověk má o sebe strach, takže jako jsem řekl, jako, že prostě nic jako tam nebylo co řešit. No. Prostě letíme do nemocnice a já nevím, jak bych to popsal, jako, já jsem fyzicky, nechci říct, že věděl, že přežiju, nebo že to takové, ale jakože cítil jsem si, že už jakože je mi lépe, ale zároveň prostě, že nebylo reálné nějakým způsobem pokračovat. Ty si bol extrémne pomalý pri tom zostupe. To som i normálne. Ale musím povedať, že ono ani potom ten zostup pre mňa vlastne z tej dvojky sama cez to Kumbu nebol úplne príjemný, hej, že nie som vlastne ako úplne ten typ človeka, taký ten fly or die, hej, že ale keď nemáš na výber, tak proste ideš a snažíš sa prefrčať čo najrýchlejšie cez tie kľúčové miesta, ktoré vieš, že sú nebezpečné, pretože už poznáš to, ako ten ľadovec v tejto sezóne vyzerá, takže vieš, kde sa máš ponáhľať, ale nebolo mi v tom zároveň veľmi príjemne. Tak mě překvapilo, že s tebou nescházel teda dolů aspoň ten čenák. Náš kuchár, hej. Ano.
ale zároveň jakože doceňuju, že vlastně, že jako ta nějaká ta spolupatřičnost tam jakoby ano, je, určitě, jakože, určitě. takže ono v podstatě, jakože, že ještě s tě vlastně hlídali, jakože tam nějací Nepálci, jakože na místě, kteří tě viděli, je fajn, jako jo, ale zároveň mě to teda rozhodně teda radost neudělalo, že s tebou nikdo nešel. Keď si priletel do nemocnice, No. tak ako to vlastne vyzerá v takej nepalskej nemocnici? Paradoxně, nebo takhle, se budeme povídat, když už teda ti volají tu vrtuli nějakou tu záchranu, tak typek tam tak pěkně mi prošel, nevadí. A tak když ti volají tady záchranu, tak tě berou do nějakých té pěknější, jsou tady nějaké, myslím, že dvě mezinárodní nemocnice, které jsou takové jakože slušné. Ta, do které jsem přiletěl, byla někde na konci celého Katmandu a bylo to takové jakože husté, když prostě přistáváš takhle na tu budovu a teď jako zrovna pršelo a teď tam, nebo tak jako, že tam v tom konkrétním místě bylo jako, že byla pauza, tam čekalo to lůžko, 3 zaměstnanci a já teda jakože jsem vystoupil a jsem říkal, tyjo, tak to zakoné, to do toho výtahu si na to dojdu pěšky, jakože, tak jsem se necítil, že bych potřeboval být až takhle opečováván. Takže jsme si jeli na příjem, prostě zjišťovali teda vlastně, co mi jakože je, nebo jaký mám subjektivní pocit, protože když jsem byl schopný samostatného pohybu, tak to bylo vlastně v pohodě. Takže jsem dostal hnedka ze startu kanilku, antibiotika a v podstatě nějakým způsobem postupně si udělali se mnou jakoby prostě normálně kolečko, jakože rentgen. Nemocnice. Nebylo to nějak jakože, nechci, jako západního typu, ale samozřejmě jako představujem si to, jako u nás si to představuju trochu víc jakože dramatičtěji, ne? A tam to bylo takové jako prostě v pohodě. Dostal jsem o tom krásně, nebo respektive po té, co jsem udělal teda to základní kolečko, tak jsem dostal vlastní pokoj, který byl obrovský a nic tam v podstatě jako se nic zásadního nebylo, ale měl jsem vlastní koupelnu, takže jako já jsem byl spokojený, jako to nebylo jakože super. Aký je to pocit vlastně v tom kompletnom horolezeckom oblečení, v těch topánkách na 8000 horu, priletieť z minus, ja neviem čo, 15 no. Do plus 30. Dost špatné. A hlavně ještě dost dlouho neumytý. No, jako ono v tom teple, jako, že se to rozjede hodně rychle, jako já jsem měl vlastně, tam byl prostě problém, nebo ještě mě to vlastně stahovalo z C2 a dělal jsem mezi přistáním kousek pod Luklou v Surke, kdy totiž nebylo prostě počasí, takže já jsem asi 2 nebo 3 hodiny takhle seděl v takové nějaké loďi, pseudo. A nikdo se mnou v podstatě nebavil a čekal jsem jestli na druhou část toho letu, takže po těch 3 hodinách nebo co se přiletěla vrtule, vzal mě týpek dovnitř a vysadil mě potom v Katmandu, takže já jsem měl takové jakoby mezi přistání, ale bylo to docela bylo to jako že velký teplotní rozdíl, jako je to teplotní šok, jako on v podstatě, když člověk jakože je někde na těch horách, a tak jako i u nás to je to stejné, když tě zachrání v Alpách, tak prostě najednou jsi ve 4000, kde máš minus a najednou sedíš dole a koukáš, no, ale v kontextu toho, že vlastně, že my jsme byli docela dost dlouhou dobu už vysoko, tak je to šok, jako je to takové, jako že se, že Marťana, jako i boty tak vypadají v podstatě. Pokoušeli se mě vlastně jakoby vyzou, říkám, nezlobte se, tomu budu muset asi udělat sám, protože to jakože se vám to ani nepodaří. Tak jsme to tak udělali, no. Keď si bol v tej nemocnici, tak išlo v tvojej hlave to, že toto je možno koniec tej expedície? To šlo celou dobu samozřejmě. Ale jako znáš mě, no a prostě zase nevzdám něco, do fakt opravdu není konec, no. Takže... Ja myslím si vybrali úplne fantastické miesto. Ja neviem, či je to v tom zábere vidieť, ako okolo nás stále chodia tí páni s tými fúrikmi. Je to možné. Vtipné. Pardon. No, jako
Takže ty si čakal potom teda na vyjadrenie lekára, ktorý ti povie, či áno alebo nie. Ale já jsem víceméně jako možná čekal, jako, že teda jenom na to jeho ano, na to ne, jako, že to jsem nebral do úvahy. To bylo prostě jako, že jsem tě v tom nechtěl nechat a věděl jsem, že prostě, že, jako, že se vrátím a že to nějakým způsobem jako, že to zvládneme. Ty si sa ale samozrejme po týždni nevrátil akože 100% zdravý, ako v nejakom lepšom zdravotnom stave, áno. No a skôr bola potom asi len otázka, že ako to zdravie vydrží alebo nevydrží. Ale pre mňa jedna z najneuveriteľnejších vecí na tom celom je vlastne asi tá, že taká naša asi najobávanejšia vynáška vecí, pre tých, čo nevedia celý kontext, tak vlastne túto expedíciu sme išli prvýkrát bez šerpov. Tak taká naša najobávanejšia výnaška veci bola z C3, čo je 7100, do C4, alebo hovorí sa tomu na Lhoce aj High Camp, a do 7700. No. A po tomto všetko zdravotnom, čo si prešiel a bolo nám jasné, že nebudeš úplne v poriadku, pretože to by sa musel stať asi zázrak, si dokázal vyniesť, ako ja nedokážem odhadnúť koľko, ale ako 20 to mal určite aj viacej, si myslím, do 7700, čo v tejto nadmorskej výške je aj pre zdravého človeka brutálna záležitosť. A ako si sa pri tom cítil? No tak viděla si mě, jak jsem, jakože, prostě, jak jsem se dostal nad Yellow Bend. Yellow Bend je v 7,5. A my jsme nějakým způsobem ještě v ten okamžik tak trošku jakože šetřili i zdroje ve smyslu jako gely a podobně. Tak jsem říkal, a to hecnu a to jakože dospím. A týmto sa končí voľne dostupná časť dnešnej epizódy. Ak vás zaujíma pokračovanie, nájdete ho na našom Patreone a Hero, kde zdieľame bonusový obsah, zákulisie a celé rozhovory. Ak nás podporujete, patrí vám veľká vďaka. Práve vaša podpora nám umožňuje venovať tomuto podcastu čas, ktorý si zaslúži. Budeme veľmi radi aj za vašu spätnú väzbu a follow. Určite nám dajte do komentárov vedieť, čo vás zaujalo. Ďakujeme, že ste tu s nami, majte sa krásne a do počutia pri ďalšej epizóde.